Yeah, they hate, but they broke though. Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa, nejsem tady s Nelou, jsem tady sama a to je s mojí BFF, nejlepší kamarádkou, navždy, že ano. Eliška se jmenuje, možná jsem s ní točila. Možná jsem s ní točila, nevím, ale to jsem možná vymazala, teď nevím. No a ptáte se asi, proč mám ty brýle, že jo? Ty brýle mám, protože mám napnutý oči, protože jsem alergická na pil a jsme teď teprve, kde jsme? Jo, venku na hřišti, na školním hřišti. Jsme na školním hřišti, protože máme tělocvik a já nemůžu cvičit, protože mám napnutý oči, ale jako a já mám nechci tak národnou ruku, kde si vyzáhneš mi ten rukáv? Na co? Že si dělám s pískem. Počkej. Dobrý, ti spadl z hlavičky. Tak jo. No a jinak to je takový jako informační videjko, že vám chci jenom říct, že jako ten unboxing, jestli chcete. No a prostě... Kde? Na zádech.